Nezaznamenal, nezaznamenal. Vím o tom, že vím o tom jako z takového toho polooficiálního popíjení ranní kávy před těma okýnkama, tak někdo o tom takhle mluvil, tak akorát jsme tak o tom nějak, ale nezaznamenal jsem, neviděl jsem, takže nemůžu na to dost dobře jako nějak odpovídat. Já se nechám očkovat, no. No já já jsem tady už byl, možná dvakrát, teď jsem tady po třetí. Tak já to mám rád, aby to být tomu užitečně, aby toho svědkem je pro mě příjemně. Já mám pana Krause Honzu moc, moc rád, moc jo, vážím. Pražádnou. Pražádnou. No to asi bych si nedovolil, protože to je takový zbytečný vyrušování a takový pseudo-rebelanství nebo jako bořit jako nějaký podivný, to by určitě se neodvážil, ale on má skvělý příbuzný a má, já znám taky bratra, spisovatele, tak bych se ho poptal asi nejspíš po příbuzný, jak se mají a co teď dělají. Jako obvykle, já tomu říkám startovní horečka, takže je to takový to napětí, ale potom ten pocit, když to začne, ono když to potom začne, tak to říkají všichni, nech se vlastně uvolní a on to skvěle umí navodit takovou atmosféru. A potom ten pocit je krásný, když vylezete z toho bazénu a je to za váma a sem tam se houpe. Na drese s selvíčkem medailem.